Tak ahoj, já se jmenuji Michal Bernhard a dělám vývojáře v České spořitelně a při implementaci nového bankovnictví George a přednášku budu mít o věci, co se jmenuje Language Server Protocol. Tady v podstatě napsaný, co to je, já přeskočím na další slide, to jsem vykopíral z té stránky. Já zjednodušeně tomu říkám idea as a service. Je to v podstatě server, který nabízí skrze nějaký API standardní funkce, co člověk očeká od IDčka. Ty klasické věci, autocompletion, doplňování prostě kódu, syntax highlighting, formátování kódu, brouzdání kódem, to znamená, když člověk chce jít do definice toho typu, když chce zjistit, kde je to naimplementovaný, refaktorovací funkce to nabízí skrze API. Způsoby užití, prostě kompilátor tam je, že chyby, varování, všechno, co si člověk představuje od IDčka, kromě debugingu, to tady mám škrtnutý, tenhle server nabízí. A to LSP, to Language Server Protocol, je vlastně definice toho protokolu, jak vypadá to API, ta komunikace s tím language serverem. Když to vezmu na příkladu třeba implementace pro Java, ta je založena na Eclipseu, tak jde o to, že vlastně lokálně člověk spustí nějaký jarko, což je vlastně ten kompilátor, ty Eclipse a všechno. Řekne mu tady na disku C2 je můj kód, ono to prostě proindexuje a nad tím to dělá veškerou kompilaci a operace. A já teď skrze nějaký API, co řeknu dál, jak je to vlastně dělaný trošku interně, všechny tady ty věci jakoby získám od toho. Ten trik vlastně v tom, že nepotřebuju žádný velký IDE typu IDEU nebo Eclipse, ale můžu prostě použít jakýkoliv můj oblíbený textový editor. Pro něj se naimplementuju plugin, který používá tady ten protokol a vlastně mám všechny takové ty IDE funkce složitý v tom textovém editoru. Což mi přijde jako hodně dobrý, protože typický problém všech těch nových, ať už standardních nebo inovativních textových editorů je v tom, že jako získat tam tu komunitu lidí, ty lidi, co to používají, je těžký, protože když chce člověk udělat implementaci třeba Javy, tak to je na roky práce, ale takhle to jakoby má skrze už něco existujícího. Prostě nějaký experti dělají ten server a já už to jenom prostě používám. Jo. Tady dolů jsem napsal nějaký příklady, jaký editory to mají implementovaný. Je tam podpora pro Emax, pro Vim, Sublime Text, do Eclipse, JetBrains IDE, do Visual Studio Code. To je hodně zajímavý, protože jsem na začátku asi neřekl, ten protokol vlastně definovaný firmou Microsoft a oni vlastně, když udělali ten Visual Studio Code, tak to vlastně to gro té technologie na pozadí všechny ty podpory pro CSS, HTML, takže na pozadí běží ten language server vlastně. Takže oni to vlastně během to vyvinuli, pak to open sourceovali v nějakém roce, na konci ještě řeknu historii, jak to asi vznikalo zhruba. No a teď to postupem používají ty různý editory. Podpora jazyků v současné době je opravdu veliká, ono to teda nepodporuje třeba všechny funkce, ale jako všechny ty známé jazyky, co tady třeba zazněly, co lidi používají, prostě tam jsou, je tam Java, JavaScript, TypeScript, C#, Google Dart, Google Go, C++. Tady v závorce, když si všimnete, spíšu jakoby nějaký firmy, co zatím stojí, a takže to je docela známý. Microsoft to používá, je tady, to jsem vymazal, třeba GraphQL, který tady dneska zaznělo, takový ten query language, vlastně má od Facebooku přímo implementaci tohle language serveru. Je tady nějaká firma Palantir, která třeba udělala Groovy implementaci. Zase známý startup v Silicon Valley. Oni dělají nějaký analytický software pro FBI, NSA a tak dále. Je tady firma SourceGraph. Zná někdo SourceGraph? Nikdo. To je webová aplikace, která umožňuje jako brouzdání kódem. Když jste normálně na GitHubu, tak tam prostě vidíte zdráky, syntax highlighting tam je, ale jako nic víc, tam nejde se nikam prokliknout na třídu, no prostě nějaký proměný nebo takhle. Ale právě ten source graph umožňuje, že vlastně třeba nad GitHub repozitářem máme možnost jakoby nad tím jazykem jak pracovat, že to zná semantiku toho jazyka. Jde se prokliknout do té konstanty, do metody, najít ty reference a tak dále. Takže ten source graph docela zajímavá věc, nedávno to bylo open sourceovaný, to udělali nějaký dva lidi z Google, tak proto jsem to tady jakoby řekl. A díky tomu, že vlastně oni jako gro té technologie používají zase ten language server, tak jako implementují ty servery pro ty nějaké jazyky, co jakoby jsou známý, ale nikdo to ještě neudělal. Ještě, co tady škrtnutý, je debugging. Teď vlastně součástí jako IDčka pro mě je hodně důležitý mít nějaký debugging, to má breakpointy, stepování, call stacky. Ale to jako není součástí toho language server protokolu. Nicméně vlastně analogicky vzniklo zase od Microsoftu debug application protocol, nějaký DAP, který vlastně dělá zase jako servisu to debugování v tom jazyku. Takže
podstatě já jsem si zkoušel prakticky ve Visual Studio Code rozjet Javu a jako, to je, jako dost, je to dost dobrý, prostě je tam všechno, co člověk očekává, může debugovat, spouštět testy, kompilovat, dokonce to má podporu pro Maven a Gradle, takže když si přidáte do XML dependency na JUnit, tak okamžitě ten server na pozadí stáhne JUnit, zdrojový kódy, voindexuje to, nabízí code completion, dává to na ClassPass, takže okamžitě vím, že ten kód jako bude zkompilovat. Takže je to jako hodně pokročilý. Ale jako v praxi třeba pro tu Javu to plně nemá moc smysl, nevím, kolik lidí přejde z idei na Visual Studio Code, asi moc ne. No. Ale jako, myslím, to je zajímavá myšlenka. Tady jsem vykopíroval z dokumentace, jak ta komunikace mezi tím language serverem a tím development toolem, ať už je to jako cokoliv, typicky to bude asi textový editor, jak probíhá ta komunikace. Když jste nahoře všimnete, tak tam je napsaný v závorka JSON RPC, ta specifikace říká, že jako komunikační protokol se používá JSON RPC, to je prostě vzdálený volání procedur nebo metod, založený na JSONu, není tam jako nic složitýho. Zajímavý, že to neříká protokol, skrze který to komunikuje, takže by člověk čekal, že to bude používat HTTP a budu to volat jako klasický API, ale to je možný udělat, ale většina lidí používá asi zřejmě z performance důvodů, že to komunikuje přes TCP socket, normálně textové zprávy. A tady jsou nějaké úžasky. Uživatel otevře dokument, pošle se prostě na server, dokument je otevřen. A takhle to prostě si furt povídá. Jsou tam ty specifikace řečený, co se musí udělat, když člověk chce refaktorovat a tak dále. Tady jsem vlastně zopakovaný to, co jsem říkal. Komunikace klient-server je oboustranná, což je taky zajímavý, že to prostě i server posílá nějaký údaje sám od sebe jako asynchronně. Tak tady je ten JSON RPC se vypadá, normální text, metoda, parametry. Můžu asi dál tu. Není nic zajímavého. Tohle asi vynechám. Prostě tady jsem jenom chtěl říct, že existuje nějaká filozofie, že někdo dělá univerzální klient, takže pro dejme tomu Sublime Text, udělá univerzální klient, řekne si, tady máme naimplementovanou tu specifikaci, ať už dokoliv vytvoří jakýkoliv server pro jakýkoliv jazyk budoucnosti, tak já jenom prostě řeknu v tom IDčku, běží na tomhle portu a už se tam prostě děje ta magie. Ale jako typicky je to první, že to je vlastně konkrétně pro každý jazyk, pro Python, pro Ruby, pro každý jazyk zvlášť. To si pak můžete přečíst. Výhody, příjemně hrozná výhoda tady toho přístupu, že právě jakoby teď no, podpoří to podle mě vznik jako nových jazyků a nových prostě toolů. Takže, jak jsem říkal na začátku, když někdo udělá něco nového, tak má různý problém s ekosystémem, který je naprosto zásadní u těch jazyků. Že jako, může to být skvělý jazyk, ale když nemá ekosystém, nemá komunitu, tak to prostě upadne v zapomnění, i kdyby to bylo prostě super dobrý. A tohle vlastně to všechno nabízí. Takže si myslím, že to akceleruje takhle vývoj. Jako aktivně o tom asi člověk neuslyší, ale uvidí, že vznikají nový jazyky, najednou to má skvělou podporu do Visual Studio Code nebo do něčeho. Asi nikoho nebude zajímat proč, ale bude to pravděpodobně díky tomuhle. Nevýhodou je podle mě bude trošku responsivnost. Já jsem to neskoušel na žádném velkém projektu, takže nemám s tím jako osobní zkušenost, jo, ale typu, když jako tam je nějaká komunikace přes TCP/IP, že to bude trošku pomalejší, než když je to jakoby uvnitř v tom kódu, že jako fajde, to prostě běží v jednom procesu a měl by to asi bude pomalejší malinkom, ale třeba ne. Jo, debugging není součástí, ale to se řeší jako zvláštním protokolem. Je víc jako věcí, co se musí v IDčku řešit, třeba test runner, něco jaká mechanika, jak člověk jednoduše spustí, vizualizuje výsledek testu. To tam prostě nějak není řešený, každý plugin si to musí naimplementovat samostatně. Trošku si myslím, že to jako bude blbý v tom, že říkám tomu Eclipse ID Experience, já když jsem pracoval s Eclipsou, tak to bylo hrozně naprd v tom, že jako tam každý ten plugin byl od jiného autora, prostě nebyly tam stejný klasické zkratky, chovalo se to různě. Jo. V IDE jsem zvyklý, dám alt insert, ať už jsem v HTML nebo v Javě, udělá to vložení něčeho a to prostě v Eclipse není. A myslím, že jako to bude mít ten stejný problém, že to nebude jako koherentní, ta zkušenost. Historii vynechám, to si pak můžete ještě kouknout. Zkoumal jsem, jakoby, jak to v průběhu času se vyvíjelo, jsou alternativní řešení od Google a podobně, dokonce od Oracle, OpenGrok, docela zajímavý. Ne, to je právě úplně řešení paralelně. To vzniklo, když si dám nějakým Solarisu. Znáš to, jo? Jo, tak to je zajímavý. A už mám poslední 8 vteřin. A budoucnost jsem vlastně už říkal, myslím si, že to akceleruje vývoj těch nástrojů budoucnosti. Tak
Děkuju za pozornost.